Vítám vás u další videorecenze. Hledáte rychlý a pohodlný způsob vaření? Vyzkoušejte multifunkční tlakový hrnec Tesla Elite Cook K70. Tento hrnec jsme podrobili dlouhodobému testování a výsledky má více než přesvědčivé. Multifunkční tlakový hrnec Tesla má 10 funkcí. Nabízí mimo jiné vaření, smažení a ohřívání. Má funkci odloženého startu, dá se tam zvolit pomalé vaření, ale nejoblíbenější pro vás určitě bude rychlé vaření. Vepřové maso dokáže uvařit třeba za 30 minut. Vařit tam ale můžete cokoliv. Hrnec má vepředu přehledný panel, kde si můžete navolit některý z programů. Velmi se nám líbí, že vnitřní nerezový hrnec se dá jednoduše vyndat, takže ho můžete pohodlně umýt v myčce na nádobí. Hrnec se zapojuje klasicky do elektrické sítě a v kuchyni vám nezabere mnoho místa. Samotné vaření v hrnci je jednoduché. Dovnitř umístíme jídlo, které chceme uvařit, zavřeme víko a zvolíme jeden z programů. Vaření je opravdu rychlé. Nejprve se musí uvnitř vytvořit správný tlak a teplota a potom se na displeji odpočítává čas. Když cyklus doběhne, objeví se dvě písmena B, což znamená, že nyní je hrnec v režimu udržování teploty. Když chceme jídlo vyndat, nejdříve otočíme ventilem a vypustíme páru. Jídlo je potom připraveno k podávání. Multifunkční hrnec Tesla Elite Cook můžeme rozhodně doporučit. Prodává se za 2800 korun a za svou cenu to nabízí opravdu hodně. Jak kdysi říkával Horst Fuchs, to se vyplatí. Velkou výhodou je, že vám tento hrnec nezabere mnoho místa. Vnitřek se dá vyndat a jednoduše umýt, což je rozhodně skvělé. Důležité je zdůraznit, že tento hrnec je i velmi bezpečný. Není to žádný starý papiňák, který vám v kuchyni exploduje. Pokud hledáte rychlý hrnec, je tato Tesla určitě skvělá volba.